Hezky! Hezky! Yeah! Hezky! Tam. Hezky! Výborně, výborně, Joši! To bráně, ne? Proč to nekopne, no, přesně, no. Proč si to chce vyhrát fotbalově, jako víš? Ale je tam. Ale je tam. Ty vole, chytil gol. Po filmu sem, podívej se, no. A je to 3 a je to hotový, vole. Jo! Hezký. To byla hezká akce.